Ahoj, děti! Jsme v učebnici Živá abeceda na straně nadepsané prázdný kruh a po prvním cvičení se pustíme do druhého cvičení. Tak, otevřu, podíváme se na malý lísteček, kde je zadání. Ale už tady není papoušek, který znamenal, že máme opakovat, papouškovat, ale je tady pusinka. Co pak to znamená? Hele, Agáta nám to chce znovu vysvětlit. Vždycky, když tady bude takováhle karta s obrázkem, tak nám Agáta bude vysvětlovat. No a bude nám to vysvětlovat na velkém lístku. Tak vidím zde Agátu a mluvící bubliny. V jedné mluvící bublině je obrázek hradu, a tady v druhé bu mluvící bublině je obrázek nějakého tobogánu vodního. Hmm. No a jsou to mluvící bubliny, jo, tak to znamená, a tady je pusínka jasný, že máme o něčem povídat, o něčem něco říkat, vypravovat, jasně, takže Agáta nám tady vypravuje o tom, jak byla na nějakém hradu a potom odpoledne jeli... Někde do nějakého lunaparku od ního, tadyhle byl tobogán. Fajn, no a vy si můžete tady vybrat z těch obrázků a třeba vypravovat, jak jste to měli vy. Byli jste někde na nějakém výletě, na hradu, či zámku? Nebo byli jste u babičky a dědečka? Co jste tam zažili? Byli jste u moře? Jaké to tam bylo? Byli jste se někde koupat? nebo hráli jste s někým nějakou hru, tady jsou šachy, ale nějakoukoliv jinou hru, nebo sportovali jste, jezdili jste na kole nebo na něčem jiném, prosím, pokud máte u sebe maminku, tatínka, bratra, sestru, babičku, dědečka nebo paní učitelku, vypravujte jim O tom, co jste zažili. A my jsme se naučili další obrázek v zadání, který nám říká, že máme buď vypravovat, říkat, anebo povídat.